What the fuck am I doing here? No to taky nevím. Jo. Wanna party? Ne. Za chvilku jdeš pod kytky. Jo. Už ti to letí. Dobrý, ne? No, jednosměrná jízdenka. No. Už ti to letí. Jo. Jak se cítíš? No. Dobrý, ne? Mám ho. Jeden. Mám ho. Je po něm. Je po něm. Co mrtvý? Je po něm. Dobře. No. Je po něm. Zabil. Zabil jsem ho. Jsem na procházce z garáži. Ty vole. Ne. Co ty? Co je vole? Uf. Zdravím všechny, já jsem Milfi a vítám vás už 68. části z naší gameplay série na hru Escape from Tarkov. Dneska s dalším novým borcem, The Wizard Dog. Starec. Web se nám nekompromisně blíží, takže toto je už fakt poslední díl ze čtvrtý série. A jelikož je to poslední díl, tak doufám, že budeme mít luxusní raidy. Dáme si customs na zahřátí a potom se uvidí, jdeme na to. A jelikož spolu jedem první, jakoby partík, jo. No. Děláme zátěžovej test, pojem do dorms, jo. Jo. Uvidíme, jak zvládáš stresový situace, jo. No, tak jdeme. Luxusné. L191, vůbec nevím, co to je, ale třeba to bude dobrý. Jo. Pane Wizarde, měl bych jednu otázičku, prosím vás. Jednu prosbičku. Dáte mi jeden granátek. Já jsem si zapomněl. Čů, jaký jsi rychlej. To je rychlost, vole. Já jsem ho měl odjistit a hodit ho pod ty nohy. Čů, to vůbec. Rovnou velký? Trojkový? No jasný, hned trojkový, to je hned. Pochybuju, že bys teď viděl někoho, co dělá úkol, vole, pro terapizdu ve dvojkový. Haló? To ty víš. Hele, před náma! Jeden mrtvej, jsou tři! Ne. Jeden je dole? Jo, ještě tam je jeden. Tak ty byli hodně křiví, protože jsem to přežil, vole. Jo. Mrtvej. Pozor, skáf, jo. Kde? Ve dvojkových. U vchodu. Já tak jsem co? Tady, jo. Nevíš, kde je ten třetí? Mrtvej. Ců? Takže jsme je vypleskali všechny, jo. Pravdě vypadá, že jo? Ale to měl být zátěžový test. Jo. A ne procházka růžovým sadem. Růžovým Tarkovem. Zdár. Růžovej Tarkov, jo. Tak jo. Já už nemám si jemesko. To já mám pane pět... Pane Wizarde? Děkuju. Jo? Dobrý, ne? Mám 50 milionů, vole, ale neumím si pořídit si jemes. Dobrý, ne? Nádherný. Tak jdem to vylutit. Mně se zdalo, že tady možná někdo dupnul. Chceš jít rovnou otevřít ty? Můžeme jít rovnou market. Dobře, dobře. A čum na tu kejsku. No. To je jasná kase. Prosím, pane. Nevím, co to je, ale beru. Co je tohle? Pipí. Schody? Jo, já slyším, no. Tak co, jak to tam vypadá? Je na schodech furt. Pecka. Tak kdybyste malinko uhnul, tak já bych to třeba i vyběh. Jo. Je na schodech venku furt. Tady není. Ne? A kdo střílel? Ne. Takže je pod náma. Jsem mrtvej. Je nahýtovaný jako prase, bole!
Jsem mrtvej. Rezervy. Jo? To malinko nevyšlo. Jo. Musíš to jít vyběhnout příště se mnou. Jo, já jsem ti kryl záda. Aha. Ty jsem čuměl úplně jinam. Ty máš teď 100 rany, jo? 6.1. No. To je jo. Tak, je tady někdo? Hele, elektřina už je rozsvícená. Jsem mrtvej. Tak, je tady někdo? Hele, elektřina už je rozsvícená. Jsem mrtvej. Tak to je krásná práce. 13 hodin, pome. Rozjeď tam ten, to full auto, ten storanej, pojď mi! Já tam nevidím. Teď jsem taky dostal hlavu. Tak to bylo rychlý, jo. Tak víš co, stane se, víš co. No, no, jo. Tak rezervy, víš co, tak klasička. A zbraň? Jo, ty bys si chtěl gunů, tak tady máš nejdřív zásobníky, jo. Jsou 1, 2, 3. No, a gunů, dobrý, ne. A zkusíme, jestli tady odsaď mám klíč. Jo. No vůbec jsem to, jestli to neskoušel. Nemám. Možná je někde ve steši, já nevím, jak se jmenuje. No? 13 hodin. Taky nevím. Pome. Tak pane Světluška, jdete první. No? Ne, super. Děkuju. Jak to lutí. Wow, kabelky. Co tady děláš? Jdeš první? No? Ne, čekám, lutíš. Je takhle. Taštičku. Já jsem ti chtěl dát náskok, víš? Tady nikoho nevidím. On taky ne. Ale ono už je to zase zapnutý. Co? U raidři, ne? Ne. V kancelářích. Týpek, týpek, týpek! Dobrý, dobrý, je po něm, to jsem já vevnitř tady. Dobrý. Uf. Tak já se teď rychle musím tady... Ne, já nechci salebu, já jsem chtěl hemostat. Jak si tady lehla, svítí mu prdel. Možná je před náma ještě jeden, ha? Myslím, že podívej se rovnou, co měl, jo? Aby to nedopadlo jak předtím. Asi aspoň budeme jako vědět, jo? No. HKčko. Pecka. A CPC mod 2. 46. Úplně nevím, co to je, jo? Já mám luxusní vůdec, jo? Na, ty máš termál, jo. Hříbky pozbíráme. Ty jsi po mně chtěl náboj navíc, viď? Tak tady máš. Jeden teda. Jo. Dobrý, ne. Mám ho. Nevím, k čemu ti bude, ale dobře. Jo? Dal jsem si ho do zásobníku. Pecka. Já mám takový skvělý nápad. Jo. Normálně nevíde. Stoupni si sem, jak je ta skalka. A když máš ten termál, tak koukej všude a já budu zatím lutit. Dobrý, ne. No, nádherný. Ty vole, to je dobrý plán. Třeba budu taková to nastražná volavka. No. Dobrá, že jsi to tak rychle pochopil, ty vole, to je jako dobrý. Znám ty tvoje plány. Cú. Ale já jsem good boy. A? Vidím asi skala. Mrtvej. Dobře ty, ty vole. Ty bude to jistě. Šturman. To jo. To nepoznáš podle zvuku. No, jako určitě to je šturmík. No. Toho budem navštívit. Musí ochutnat tvýho Arsese, no. Pokud tam furt střílíš. Oskavový už je mrtvej. Já nemám ruce. No teď už zbývá jediná otázka, co z toho máš ty, no. Ale na to ti asi neodpovím. Dobrý, ne? No, nádherný. Ale plán dobrý, ne? No. No. Já mám skavy z obou stran. Já jsem křivej. Já jsem dostal hlavu od skava, ale žiju. A kde se to jako děje? Na budech. Pecka. Běžím k tobě. Jeden je mrtvej a ještě z druhé strany šel druhý. Jakoby, ne jak jsme se spawnuli a z druhé strany. Co? To jsem já. No tam, tam tím směrem. Ale ty jsi úplně nějaký jetej, ne? No, tam skav. Tak jo. Nechlastej tady. Ale já chci. Šišmarja. Ne, musím počkat na termál, ne? Ten má přednost. Co? Hezky, je dole, je dole. No to byl šturman. Jo? Jo,
Tak, šturmíček, jo. A co jsi měl dobytku? Ty on normálně měl cíčka, frajer. Ještě za pik a už by se to jako dalo brát, jo. Už byste si rozuměli, jo? No. Já se upojil, asi tady není karta náhodou třeba jako. Já jdu otevřít ty jeho ty, jo. Tady. Poklady. Co tam vůbec může být v tom boxu? Lep karty, víš co, tady to dámhle to prostě, jo, znáš to, ne? Teď tam byla třeba M-ka, jo? Takže máme velký prd, dobrý, ne? No je tady M-ka v základu, jestli chceš. Našel jsem garda. Tu. Mrtvej. Ale co to je za zuřivou střelbu? Tady byl guard, možná tam budeš taky dalšen. S SVDčkem, jo. Co to je za armor? Zhuk? Já si ho vezmu. Koš. Chceš ho nebo ne? Ne. Tak je ti dobře, vole, to asi není normální. Já jsem se chtěl jenom, já jsem ho neměl objevenýho. Takovýhle movie. Ale já jsem tomu guardovi viděl nohu. Co? Já jsem mu viděl prostě nohu, tak jsem věděl, že tam je. Ta jo. Nevím, kam to SVDčko dám, ale. To je na tobě. Každopádně, škoda, že jsme nenašli žádný oborce, no. Jo. A dáme si ještě jednou repete u Customs. Jo. Tam byl pořádný jo. Action. Zase něco vošává v tom křoví, to je hrozný. To jsou strašný zvuky, ty vole. Nějaký zásobník. Jo, ty bys si chtěl zásobník, viď, tady, no. Jo. Jo. Tak upravil jsem si toho zvuka, jo. A máme tady luxusní PvP náboje, všech 200, a potom tam máme rybky, kdyby náhodou, už co, na skavy. Jo. Jdem na to. Ať jsem ti to odemknul, jo? Jo, já jsem teprve pod schodama. No, pohoda. Hele, tam už to bylo chato. To je bouřský už, dobrý, ne? Někdo žral fazole. Co? No tak jo. Máme vajco a vázu, dobrý, ne? To je, hele, PSUčko. Inteligence v koši. Co? Byla tam. Tak jo. Chceš uvidět? Ne, dobrý. Já ti nevěřím, jo? Mám velký chlupatý nic, jo, tady máš vázu, jo. A jsem slyšel, že když jí prej začneš hladit, tak třeba vyjde Aladin. A jeho nebo lampa. Nebo tě zavřou do blázince. To je dost možný, jo. To je víc pravděpodobný než Aladin. No. Kdo mi tady loupe pereníček? No jak to otevřel? Už je všechno moje. Jo? Jak se k něčemu dostanu, tak je to moje a vůbec se o tom senu nehádej. Jo? Tak se neznáš. Ne asi. Se hodil tady 50 raný PvP, jo? To nechceš zažít. No. Jedem. Otevřeš to. Tak jo. Ube! Tak. Ukážeme si granát. Ty? Ne. To střílí po tobě. No je po něm. Ty vole, já jsem chtěl ukázat luxusní granát, vole, do toho, do okna. A on mě tady vyruší. Zabrzo? No. Neměl kde? Šanci. Jo. Tady. Co to je? Bylo naposled. Co? Uni! Ne! Uni. Ne. Ne. Uf. Lehni si, jdi do bytku a vem si propital. To je a zase den, vole. Nevím, odkud letěl ten granát. Tak hledej. Co tady běháš ty? Jo, teď jsem u tebe. Dobrý, ne. Já jsem teď bys armoru. Plátku jeden. Půjč mi armor, ne. No, nezasloužíš si. Cú, ale já ho půjdu vyběhnout. A já ti nepůjčím mýho slika. Ale já jsem chtěl půjčit armor. No však slika. Takže mi ho nepůjčíš, jo? Ne. Ale prosím. Já ho jdu vyběhnout. Dobře. Tak mám armor, jo? Jo? No. Vidíš. Tady někde běhá hladový buvol, vole, a já si tady v klidu lútím. Kde seš? To jsem, teď jsem vedle tebe. No, tak jsem slyšel v dormech. No, je v dormech, u hajzlu. Já jsem v hajzlu. Do hajzlu. Pane Vizarde, jo? No. Zátěžovej test jako prase, jo? Jak jsi říkali na customkách. Ale dej tomu šanci. Dělej házej rychle. Tady máš Viktora. Jo. Všude jsou APčka. Já mám SA58. Jo. To bude skákat jak hovado. Vole, čekaj, já to musím prostoumat celý.
Je po něm. Dělej, tady mám další, o, pomoc! Já nemám helmu ještě. Já jsem jaksi dojebkanej. Kde je ten borec? Jo, on tam je, furt. Dobrý. Já si dám splintu, no počká. No. Lauto, jdeme. Mě říkej, že to neprostřelilo. Ne! Počkej! Běž, ne! Počkej! Běž, běž, běž! Dobře! Je dole. To je ono. Jdu rovnou do trajky, jo? Mrtvej? Týpek mrtvej. Běžím ti tam, jo? Jo, jsem na... Já jsem tady týpka zde, vole, na mě skočil. Měl MP7, jo? No. Tady typek. Typek u mě. Pomoc, pomoc u mě. Tam někde. Skavinátor. No. Oni cítí tvojí krev? Dobrý, další dole. Jakoby ta gana vůbec nekope, jo? Vůbec. Krásně, já úplně zvládám ten recoil. Vůbec mi nesjíždí jakože myš z toho. Jo? Tady je další mrtvej. Ještě si potřebuji zašít obě nohy. Wizard Dog, ty vole, ty jsi strašný bombě, ale úplně nepříčitnej. Ale no, to měl být zátěžák, jo. No. Tak do bitku, dáme si poslední raid, jo. Luxusní lighthousey. Máš nádherný, krásná paráda. To je jasný. Tak, kde jsme? A my jsme tady, dobré, no. Tak se půjdeme podívat tady doleva. Tam, kde jsem chcípnul minulý partík, jo? A teď tam, teď to třeba vyjde, jo? Jo. A jsi zmizel ty dobytku. No, už jsem šel nahoru. Co, jaký dobytku, letí dobře. Počkej, nahoru k ty vile? Ne, já jsem nahoře na té skále, jo. Já jsem asi hloupej. No asi jo, no. Říkám, jsi dobytek, jo? Jo, ještě vidím. Tak co to je? Říkám, mám termal. Tak. Když směrem jak Rogue Camp, ne? Cože? Vyskočit kvůli tobě. Co? To jsou nepříčetný skavové, ty vole. Ty vole. Ale kouka. Já jsem ho jaksi nasejřil, jo, toho rouga. Chceš jít na ty rougy? To je dobrý nápad, ne? Nádherný. Jdeme, jedem. Dál už jsem střílet nemohl, tam jsem mi překážel hlavou. Musíš tady dolů, jo. Zlámat si hnáty. Takhle dolů. Pome. Tady jsem byl naposled, vole, minulý vibe. Pod mostem. Dobrý. Jeden rok mrtvej. Hned se dal za kulomet, víš co? No. Co? Tady jsou miny, já o tom nevím. Ne, já umřu. Co další? Ty už radši nikam nechoď. Ale já umřu. Musíš jít první. No, ať vím, kde jsou miny. Super. Já to vím přes skálu, tam by miny být neměly. Já si vezmu propital. Jdeme, pojď. Počkej, já spotuju z vejšky. Vidím nějakou mrtvolu asi. Co? Ty vole, tady je přímo přede mnou je cedule, vole, lepky. A já tam stejně jdu, víš co, na pána. Prostě já se toho nebojím. Jo? Tak jak se sem asi mám dostat, vole, ti dobře. To není možný, kolik jsem přežil min. Ty vole. Je pěkný. Tak sem budu chodit častěji, já nevím, proč jsem sem nechodil. Já jsem se toho vždycky strašně bál, jo. Ani noha tady není. Ani raidera na střeše není. Ne. Nebo jako já tam ještě nejsem, ale na vedlejší nevidím ani jednoho.
Takže totálně úplně luxusně suchý, ty vole. To je, kdyby si zdal portský víno, už co, něco takovýho. Úplně suchý rejdy, vole. Jo, jako prase. Každopádně asi tady to zapíchnem, jo. Normálně v klidu dojdem domů, protože tady není ani živáčka, jo. A my se uvidíme teda v pátý sérii. Já vám všem děkuju za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video, komentovat, a pak se nebude končit, zvažte! A další části, co, do další série. Zatím čuji zvrci. Dar. Já ti dám, že to přežiješ, jo. Bullet right here, not needing a vest. I'm fucking fear, no doubt in my quest. Pull out my